Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. Vítám vás u tohohle videa, který není hejtovací video na téma Krav Maga vůbec nefunguje a jste blázní, když ji trénujete, ale je to video na téma, tohle by vás mohlo stát život, pokud to trénujete právě takhle a pokud si nedáváte pozor na určitý aspekty toho boje. Tohle video točíme proto, že k nám chodí celá řada lidí, kteří dřív trénovali Krav Magu a pak přešli k nám a na tréninku na takovéhle chyby dojíždějí. Je to až příliš častý, ty chyby jsou až příliš fatální, než aby mě to nechávalo úplně chladným. A je jedno, jestli k nám chodí jako absolventi a chtějí u nás trénovat, anebo jsou to kandidáti na lektory a chtějí u nás mít nějaké instruktorské papíry. A odvíjí se to v podstatě jenom od úrovně té techniky, ale chyby jsou v zásadě v té technice vždycky stejný. A to provedení je otázka rychlosti, dynamiky, síly, ale není to v zásadě tak zásadní, tak důležitý, proto jestli ta technika bude fungovat nebo ne. Jsou tam nějaké proměny, které můžete urvat na odhodlání, na sílu, na rychlost, na dynamiku, ale nebude to, co tady zdůrazním, a nebude to, co by tam hrálo až tak velkou roli. Prostě protože se tam někde nabíháte a přitom se tomu dá poměrně snadno vyhnout, když na něm budete trochu víc přemýšlet. Základní reakce v Krav Maze je takzvaná 360. V podstatě je to kombinace blok a protiútok. Postoj se tam řeší různě podle toho, v jaký pozici zrovna jsme, takže dejme tomu, že chce mě bodnout do břicha. V té logice zablokuju, snažím se dostat břicho co nejdál od toho nože a v rámci toho bloku trefuju. Ten blok by měl představovat pomyslnou střížku. Líp je to vidět ve chvíli, kdy bodáš ze zhora. Kdybych měl nastavovat tu ruku tak, aby ve chvíli, kdy ji nastavím, tak se vlastně ten výpad sklouzne po té ruce. Toliko přibližná teorie. Nejsem Krav Magák, nejsem instruktor. Mám za sebou jen pár seminářů. Colpisco, pazza, gola, mano chiusa o mano aperta nell'occhio. Nicméně, ať už se to objevuje na videích, nebo se to objevuje na fotkách, vlastně se tam všude cyklí z mýho pohledu stejný problém. Máme jich tam hned několik v té 360. Úplný úvod je, když budeme přemýšlet nad jednoduchým výpadem ze spoda, tak přemýšlíme teda nad tím, že blok jako blok a rána jako rána je ten základ, o který se pokouším. A máme tady hned několik problémů, které se slijou do jednoho většího. Ten úplně základní je biomechanika. Musíte přemýšlet v duchu, trefím ho, a jestli jsem ho trefil, tak ten člověk tam dál nestojí. Takže další kombinační řada na úrovni chytám ho a kolenuju, o což bych se pokoušel, pak by to vypadalo nějak takhle. Pa, pa, pa. Což by byl asi základ toho, co by Krav Maga chtěl udělat proti noži. A je nesmyslná prostě proto, že ten člověk tam dál nestojí a kolena se nekonají jenom proto, že jste ho trefili dobře. Biomechanika takhle prostě funguje. Když ho trefím na hlavu, hlava jde dozadu, často tam jde celé tělo. Když ho trefím na spodek, tělo jde dolů a naopak klesá. Což si ukážeme za chvíli jako druhý problém. To znamená, první základní problém je, když budeme podobně velký a já ho napálím dobře, tak jsem mu ťafnul a není moc co chytat. Takže jestli by to mělo fungovat, tak teď musím dělat jako dost velký přiblížení k němu. A nebo naopak, když ho nabírám, tak ho musím nabírat tak, abych ho jenom navolnil. Což oni nedělají. A pak by to teda vypadalo tak, že kdyby jako z mýho pohledu Krav Maga fungovala, tak ta rána je spíš na čelo a je spíš navolňovací, jenom proto, aby mi tam zůstal stát. A to mi dá prostor se přiblížit a možná ho někde nabrat tím kolenem. To koleno samo o sobě není moc účinná technika a ono prostě trefit někoho do rozkroku a tím kolenem je docela těžký. Tady to funguje, protože ten člověk stojí a nedělá nic. Pokud by byl v pohybu, pokud by dál bojoval, tak ani ty kolena jako následné techniky jako nebudou nic moc. Ale zpátky k 360. Bavíme se o tom, že když ho odrazím, nestojí tam a já nemám co dál chytat. Pak se teda vrací a znova útočí a už je líp připravený. A mám vlastně z druhého výpadu větší problém. Druhý problém 360 je ještě větší. Bavíme se o tom, že když ten poměr nebude, jsme stejně velký, ale on je větší než já, zatímco já jsem malá holka, která se snaží tou Krav Magou bránit, tak je to prostě nepoměr 20, 30, 50 kg. Pro 50-kilovou holku 100-kilový soupeř není úplně nereálný. Můžeme se bavit o tom, že nemá nůž, protože ho nepotřebuje proti malý holce, ale to vy taky nevíte.
Protože jde o vraždu, protože holka je klenotnice, protože cokoliv. V takovém případě je to celý problém. No a pak se bavíme o tom, že ten základní výpad, i kdybych pokryl, tak ale hlavně on pokračuje dál v tom letu, protože ho to naopak nezastavilo a vlastně mě převálcuje tou svojí energií. Jinak řečeno, zkuste si představit, že trefujete tímhle způsobem chlapa, který má, dejme tomu, kopí a běží proti vám. No prostě stejně, i kdybyste ho trefili, tak je tam nějaká ta dopředná energie a v tomhle případě to bude rozdíl 50 kg, který se přeze mě převalej. Takže zastavit se tím, že tam stojím proti němu, znamená, že mě rozplácne o stěnu za mnou. To je velký problém. Tam je opět biomechanika na úrovni, jako vaše odporová síla se nerovná té síle toho vstupu. Možná ji odečte, ale furt je tam jako dopředná energie, která je velká. Prostě furt vás ten chlap zavalí, musíte na to myslet. Takže pozor na to, mohlo by vás to stát život. Druhý problém s tou 360 je teda tlak. Třetí problém s tou 360 je v tom, že ve chvíli, kdy se vám povede i ho nakrásně trefit dobře, takže zastaví, i ho dokonce zachytit, tak, abyste mohli navazovat a teď ho budete kolenovat, tak je potřeba si uvědomit, že tohle chycení není nějak zvlášť dobrý chycení. Že když on bude chtít, tak tu ruku stejně stáhne k sobě a stejně mě hrozně pořeže. Ne, že bych nechtěl, já se pokusím ho doopravdy zachytit a udržet. Ale v chvíli, kdy chce jít ven, tak prostě jde ven. Máme problém. Je tam víc způsobů, jak se může vytrhnout. Pam. Stačí, aby ten nůž zvednul a bodnul mě do krku. Mám velmi malou kontrolu nad tím, co tady ten nůž bude dělat, protože ho držím konečkama prstů, ať chci nebo ne. Když ho chytnu stejně, tak ve chvíli, kdy tlačí ten nůž jakoby naopak dolů a za sebe, tak je schopný v podstatě mi tu ruku vytrhnout bez větších problémů. Vyzkoušejte na tréninku, že si nevymýšlím. A stejný problém bude, když půjde on trochu víc dopředu, já neodhadnu úplně tu vzdálenost, narvu ho a jsem v něm trošku víc zakleslej, tak teď nemám vůbec žádnou kontrolu nad tím nožem, protože jsem nad loktem a on mě obodává do ledvin, vzadu do lopatek, do plic, do páteře, do podklíčkový cévy nahoře. Někde na krku. To všechno je enormní problém, takže já bych musel včas zaznamenat to, že se mi to nepovedlo, že mě bodnul jednou, dvakrát, což se málo kdy jako zavnímá v tom adrenalinu a musel bych se stahovat zpátky, což bude dost těžký. Pak by to vypadalo teda nějak takhle. Pam. A v rámci toho boje se vlastně snažím zaklinčovat ten jeho loket, ten se snažím stáhnout až někam dozadu a omezit mu ten rozsah toho pohybu, ale furt to nemění nic na tom, že držím konečkama prstů, furt to nemění nic na tom, že když zvedne tu ruku, tak mě stejně bodne tam, kam chce on, to se mi prostě nedaří klinčovat, ale hlavně ve chvíli, kdy ho tady kolenuju, tak prostě nejsem stabilní a rozhodně se nesoustředím na bloky. Soustředím se na to, abych ho narval tím kolenem. Když si to ukážem z druhé strany, vlítli jste do něj, zafixovali jste ho a on vás prostě dobudává. Čím víc kopete, tím víc jste vlastně náchylný na to padat, protože ztrácíte stabilitu, méně se soustředíte na to, abyste blokovali nebo někde drželi a on má větší prostor na to vás obodat, kde chce. Hrozný problém. Další problém s tou 360 je v tom, že i kdyby to nakrásně všechno zafungovalo, to znamená, povedl se vám blok, čemuž nevěřím, to jsem nezdůraznil, ale ve chvíli, kdy uděláte rychlej blok dolů, tak on udělá rychlej blok nahoru. Jinak řečeno, jestli vy stihnete udělat blok, tak on ho tam má taky, takže je to kryt proti krytu. To není zrovna čistá rána, jenže on má nůž, rychle přechází jinam a mám jako dvojnásobný problém, takže já tam zkusím dvakrát udělat nějaký blok a výpad a on to jednou pošle dolů a po druhý to pošle nahoru. A budu mít velký problém rychle přecházet z jednoho bodu do druhého. To samo o sobě je jako hrubá chyba. I kdyby to fungovalo, i kdyby fungoval blok, i kdyby fungovala rána, která ho neodhodí, i kdyby fungoval clinch, i kdyby fungovaly kolena, tak ale i tady je biomechanika, takže jakmile ho narvu do rozkroku, tak on na to reaguje, padá a bodá mě z pozice, ve které se mi brání ještě mnohem hůř. Když se ukážem z lepšího místa, stane se tam to, že jste ho narvali, pam, zablokovali, trefili a on jak padá, tak vás bodá do podkolení jamky, bodá vás do vnitřní strany stehna. Ještě jednou z tohohle úhlu. Blok, rána, nakopete ho, ale velmi rychle ztrácíte kontrolu nad tím, že on prostě reagoval na bolest, proto šel dolů a jak je dole, tak vy to prostě nejste schopni udržet v tomhle sevření. Je hrozná chyba, no to se prostě umírá. Je nesmysl takhle trénovat.
To znamená, tohle všechno s tou 360 souvisí. Ještě jednou shrnu to. Bojím se, že blok samotný nebude blok a že ty máš kontrblok. To znamená, můžeš reagovat nahoře, pám. A i kdyby si zaspal, tak se bojím, že tě odrazím a pokračuje boj jinak a já budu muset dělat nějaký jiný, jako zhovadilosti. A bojím se, že ve chvíli, kdy dám tu ránu, zablokuju tě, tak abych blokoval, tak vlastně neudržím ten nůž. Bojím se, že když trefím, všechno se mi povede a narvu tě, tak se mi vlastně ta pozice hrozně zhoršila a mám dvojnásobný problém. To je problém s 360. Našli bychom těch chyb víc, ale tohle je to, čemu nerozumím. Třeba vám to vysvětluje instruktor dobře, třeba to zkoušíte s odporem a třeba jsem tam prostě jenom něco nepochopil na těch pár seminářích, který jsem potkal s různýma šéf-instruktorama Krav Magy v Mexiku, který byli moji žáci. Ale třeba jsem to prostě jenom nepobral. Každopádně tady jsou základní problémy, na které si musíte v tom tréninku dávat pozor, jinak vás můžou stát život.